utíká to strašně rychle. Už je tu další advent, další doba vánoční. Byl to můj první celý rok v Evropském parlamentu, vůbec jsem se nezastavil. Uteklo to příliš rychle. Ten rok byl bouřlivý a nebezpečný a obávám se, že ani ten další nebude klidnější. Každý, kdo má trochu něco odžito, ví, že neexistuje nic jako nárok na klid, nárok na štěstí. Že každý moment klidu a rodinné pohody je dar a že je třeba za tento dar každý den děkovat. Když se podíváme kolem sebe, tak vidíme, že mír a bezpečí nepadají z nebe, a to ani o Vánocích. Není to samozřejmost a není to jen nějaká třešnička na dortu, která jenom vhodně doplní náš blahobyt. Je to něco, za co musíme bojovat. Všichni se v těchto svátečních dnech snažíme dobít si baterky, nalézt vnitřní klid a mír. Přeju vám i sobě, abychom si ten mír nenechali vzít. Přeji vám, abychom v příštím roce nalezli a čerpali z těchto svátků dost vzájemného respektu a lásky pro celý rok.